Žena, která se rozhodla bojovat proti zlu všemi prostředky. Tohle byla, myslím, první příležitost využít ženy a zapojit je do operací. Agentka britských speciálních jednotek. Drobná žena s muslimským jménem uprchla z Němci okupované Francie. A její hrdinský příběh. Bylo na ní něco téměř nadpozemského, co jim připadalo exotické. Nepřítel třetí říše ve středu ve 21:40 na CS History.